Šumava, jedno z nejstarších pohoří Evropy. Národní park, který zde byl založen již v roce 1991, tvoří ale jen část území tohoto pohoří. Ze všech 4 českých národních parků je šumavský tím největším, a to s rozlohou nemalých 680 km². Jako na jednom z mála míst naší republiky zde stále nalezneme přírodu ve svém neporušeném a přirozeném stavu. Právě díky svému velkému rozsahu a malému počtu turistů ve srovnání s přeplněnými Krkonošemi je Šumava skvělým místem pro užití si přírody v klidném duchu. Zdejší zalesněné území je často nazýváno zeleným srdcem Evropy. Šumavskou přírodu tu tvoří pestrá mozaika unikátních rašelinišť, pralesů, horských luk, divokých řek a ledovcových jezer. Šumava je dokonce domovem desítek ohrožených rostlinných i živočišných druhů, jako například rys nebo tetřev. Je významná i ve světovém měřítku, jelikož je biosférickou rezervací UNESCO a zdejší rašeliniště jsou pro svoji vzácnost v dnešní době chráněny. Všechny tyto aspekty vedou k velké turistické oblíbenosti některých míst. Jiná neméně pěkná místa jsou však již pro mnohé neznámá a představují skvělou příležitost pro nemálo výletů do přírody. My jsme se v rámci natáčení tohoto dokumentu i mimo něj vydali do řady lokalit méně i více známých. Dnes bychom se na některé z nich rádi podívali i s vámi. Šumava je pohoří nacházející se na jihu Čech na hranicích s Německem a Rakouskem. Menší německá část se nazývá Bayerischer Wald a stejně jako u nás je zde chráněný národní park. Vzhledem ke své rozsáhlosti se dnes podíváme pouze po české Šumavě a začneme od západně položeného vrcholu Špičák. Špičák leží kousek na sever od Železné Rudy v nadmořské výšce 1202 metrů. Na jeho jihovýchodní straně se rozprostírá lyžařský ski areál. Nalezneme zde 12 sjezdařských tratí o různých obtížnostech o celkové délce téměř 10 km. Na východní straně hory prochází pod Špičákem tunel železniční trati, který byl ještě donedávna nejdelším železničním tunelem v českých zemích. Špičák má však co nabídnout i mimo lyžařskou sezónu. Na samotném vrcholu se nachází 26 metrů vysoká rozhledna s mimořádným výhledem na široké okolí do všech světových stran. Za malý vstupní poplatek se vám zde dostane skutečně nezapomenutelného výhledu. Na české straně je z rozhledny vidět krásné údolí řeky Úhlavy. Na druhé straně jsou zase vidět vrcholy německého pohraničí. Pokud se vám zrovna nebude chtít šlapat až na vrchol, můžete se na něj nechat vyvést sedačkovou lanovkou, která je v provozu v zimní i letní sezóně. Pod horou Špičák se rozléhají 2 ledovcová jezera. Jedná se o Černé a Čertovo jezero. Černé jezero je největší ledovcové jezero na Šumavě a zároveň i největší jezero v České republice. Má rozlohu 18,5 hektaru. Nachází se v nadmořské výšce 1008 metrů a sahá do hloubky až 40 metrů. Leží pod severním svahem Jezerní hory, která se nad ním zvedá 320 metrů vysokou jezerní stěnou. Skalnaté dno je pokryto několika metrovou vrstvou pylu z okolních lesů, který se zde po tisíce let ukládá. Jediným přítokem do jezera jsou podzemní prameny, které vyvěrají na úpatí sousedící Jezerní hory. Voda z jezera odtéká černým potokem do řeky Úhlavy. Čertovo jezero je pak v mnoha ohledech podobné Černému. Nachází se také na svahu Jezerní hory, ovšem na její jihovýchodní straně v nadmořské výšce 1030 metrů. Je přibližně poloviční rozlohy a obdobné hloubky. Zajímavostí je, že jako jediné ze šumavských ledovcových jezer odtéká do Dunaje a následně do Černého moře. Ačkoliv jsou obě jezera velmi známá, v navštěvovanosti je Čertovo jezero spíše ve stínu Černého jezera. Právě proto působí Čertovo jezero lehce klidnějším a přirozenějším dojmem a je příjemnějším místem k odpočinku po zdolaném výšlapu. Východně od Špičáku leží hora Pancíř.
Na pancíři se nachází horská chata s restaurací a rozhlednou s malou expozicí, ze které je možno spatřit za dobré viditelnosti vrcholy Alp. Na pancíř vede jedna z nejstarších lanovek v Česku, která nabídne kromě neobyčejného zážitku i výhledy na protější Špičák a jeho okolí. Na západ od Hartmanic dříve stávala obec Vzhůří, která se spoustou dalších zanikla po vysídlení německých obyvatel a po zřízení vojenského výcvikového prostoru Dobrá Voda v 50. letech. Na místě vesnice dnes nalezneme několik památek a kapličku Nejsvětější Trojce, která byla vybudována v roce 1999 bývalými obyvateli jakožto vzpomínka na vesnici. Nad Vzhůřím se nalézá přírodní rezervace Vzhůřská hnízdiště, jejíž součástí jsou horské pastviny, které jsou mimo Krav domovem také vzácných ohrožených ptáků. Nejvyšší vrchol tohoto místa, Hadí vrch, nacházející se v nadmořské výšce 1023 metrů, vám poskytne krásný výhled po rozsáhlých okolních lučinách. Dále na sever se rozprostírají Kepelské mokřady. Jedná se o vrchovištní rašeliniště a podmáčené louky, na kterých pramení hned několik přítoků říčky Křemelné. Na východ od Železné Rudy se ve výšce 1295 metrů tyčí vrchol Polom. Je zde krásně vidět síla přírodní obnovy, kdy se mezi sesklými torzy bývalého lesa derou ven nové stromy. Výška porostu je tedy zatím velmi nízká. Díky tomu a turistické neznačenosti v mapách nám Polom nabízí nezapomenutelné scénérie, ve většině času bez jakékoliv další lidské přítomnosti. Pokud zde pak výjimečně někoho potkáme, bude to zpravidla někdo, kdo si nedotčené přírody váží a respektuje ji. Není divu, že si v klidném okolí Polomu udělal domov právě ohrožený tetřev hlušec. Dále na východ podél hranic dojdeme k jezeru Laka. Laka je nejmenším, avšak nejvýše položeným ledovcovým jezerem na Šumavě. Je odvodňováno jezerním potokem, který se vlévá do řeky Křemelné. Jednou ze zajímavostí je, že na rozdíl od ostatních šumavských jezer, která mají kamenitá dna zanesená kalem z okolních lesů, jedno Laky pokryto rašelinou a je velmi mělké. Charakteristické jsou pro jezero plovoucí ostrůvky, jejichž poloha se v průběhu času mění. Ty jsou zpravidla porostlé rašeliníkem, ostřicí, ale i borůvčím. Kousek na sever od jezera Laka směrem na Novou Hůrku nalezneme zaniklou sklářskou ves Hůrka, která byla založena v roce 1732. Po zřízení vojenského prostoru zde zbyly pouze pozůstatky bývalého kostela a hřbitovní kaple svatého Kříže, která nebyla vojáky zničena, jelikož sloužila jako tanková pozorovatelna. Pozůstalé základy kostela byly vzhledně upraveny a vedle nich byla umístěna pamětní kniha, ve které se dočteme o historii této zaniklé vsi a prohlédneme si dobové fotky. Na jih od Hartmanic leží obec Prášily, která si zejména během komunismu prošla značnou proměnou. Během této doby zde zmizela řada objektů, jako kostel, koupaliště nebo chata československých turistů, která byla v 90. letech opět vystavena. Dnes se již Prášily opět poměrně rozrostly. Nalézá se zde restaurace, cukrárna, 2 samoobsluhy,
informační středisko, v Česku nejvýše položená botanická zahrada s výběhem pro bizony a přes léto otevřený lanový park. Na jih od Prášil se na svahu hory Poledník v nadmořské výšce 1079 metrů rozprostírá Prášilské jezero, které je jako ostatní ledovcového původu. Pod Prášilským jezerem na dnes již zarostlé ploše bylo dříve další z ledovcových jezer s dnešním názvem Stará Jímka. Dříve se voda z jezera používala k plavení dřeva po potoce a proto byla hladina jezera uměle zvýšena. Kouzelnou scenérii tohoto krásného místa dotvářejí také skály a kamenná moře ledovcového kotle. Nad Prášilským jezerem si tyčí místní 1315 metrů vysoká dominanta, hora Poledník. Na vrcholu Poledníku stojí stejnojmenná rozhledna, která byla původně za komunismu postavena za účelem sledování leteckého a pozemního provozu v sousedním Německu. Mimo to sloužila také k odposlechu a rušení televizního a rádiového signálu vysílačů umístěných za hranicemi. Jako utajovaný vojenský objekt byl Poledník izolován od okolního světa. Na většině map z tehdejších let bychom ho nenašli a také cesty v okolí byly záměrně zkreslovány, popřípadě chyběly úplně. Tato izolace skončila po pádu železné opony, kdy armáda odešla a v roce 1997 objekt odkoupila Správa Národního parku Šumava a provedla jeho rozsáhlou rekonstrukci. Součástí rozhledny jsou 3 patra, která obsahují stálou expozici. Na vrcholu je vyhlídková plošina, ze které je opravdu krásný výhled na vrcholy prakticky celé Šumavy. Aktuálně prochází Poledník rekonstrukcí a vstup na rozhlednu není možný. Vzhledem k extrémním klimatickým podmínkám tohoto místa je rozhledna během zimního období uzavřena, stejně jako občerstvení, které je součástí komplexu. Kousek od Poledníku je ve směru k Modravě další ze šumavských hor s názvem Oblík. Oblík je poměrně opomíjený, ačkoliv by si určitě zasloužil mnohem více pozornosti. Na vrcholu Oblíku je skalnatá plošina, která je kvůli kůrovcové kalamitě a silnému větru na odlesněné ploše, tudíž je odsud moc pěkný výhled. Dnes zde však už roste nový les a výhled bude do několika let zakryt. Dále směrem na Modravu je Tříjezerní slať a jak již název napovídá, její součástí jsou právě 3 jezera. Je zde silná vrstva rašeliny o mocnosti přes 4 metry. Roste zde mnoho vzácných rostlin, například borovice bažina, šicha, bříza trpasličí či masožravá rosnatka okrouhlolistá, které vám jsou představeny skrze cedulky podél dřevěné stezky. Jihovýchodně od Tříjezerní slatě je turisticky oblíbená obec Modrava.
Na Modravě je několik restaurací, ubytovacích zařízení, muzeum dřevařství a pivovar Lier. Na území Modravy po spojení Roklanského, Modravského a Filipohudského potoka vzniká řeka Vidra. Území mezi Modravou a Tříjezerní Slatí poskytuje nevídané pohledy na vodní meandry v údolí Roklanského potoka. Severně od Modravy je v návštěvnickém centru obce Srní možno spatřit místní šelmu, vlka obecného. Návštěvnické centrum obsahuje vnitřní stálou expozici, která nás seznámí s životem vlků a jeho soužitím s člověkem, naučnou stezku a nakonec samotný rozsáhlý vlčí výběh s 300 metrů dlouhou pozorovací lávkou. Divocí vlci byli na Šumavě v minulosti vyhubeni, ale v posledních 30 letech přirozeně migrují z okolních států. Trvale tu jsou od roku 2015 a v roce 2017 byla spatřena i vlčí mláďata. Divocí vlci se někdy potulují právě okolo výběhu v Srní, který je pro ně nepřátelským teritoriem. Na jih od Hartmanic se nalézá malá víska zvaná Dobrá voda. Můžeme zde najít kostel svatého Vintíře a studánku, u které se lze osvěžit. Na 1,5 kilometru vzdáleném kopci Březník u skalního vrcholu je vybudována malá kaple, která je také zasvěcena bývalému mnichovi svatému Vintířovi. Jihovýchodně od Kašperských hor na pomezí Národního parku stávalo v Česku nejvýše situované pravěké hradiště zvané Obří hrad. Bylo vybudováno Kelty v době halštatské odhadem před 2,5 tisíci lety. Místo není pro svou poměrně malou známost hojně navštěvované, i když se jedná o kulturní památku. Hradiště je přístupné pouze z jižní strany. Severní strana je tvořena kamenným mořem, ze kterého je výhled do údolí řeky Losenice nebo na hrad Kašperk. Kousek od Kvildy je druhé návštěvnické centrum. V jeho hlavní budově je expozice místní fauny. Areál dále nabídne ve 2 výbězích pozorování rysů a jelenů z vyvýšených pozorovacích přístřešků. Rys je největší evropská kočkovitá šelma a jeho výskyt není na Šumavě vůbec neobvyklý. Jeho počet se dokonce na šumavském pohraničí odhaduje na 110 jedinců. Zajímavostí je, že šumavští jeleni, kteří zde žijí v hojném množství, si stále drží naučené území z doby železné opony a nepřecházejí hranice, jelikož zde kdysi stál elektrický plot a přechod nebyl možný. Nad Borovou ladou se rozprostírá Chalupská slať, která náleží do první zóny Národního parku. Slatí nás tu provede 260 metrů dlouhá dřevěná cesta, která nás na zastávkách seznámí se vznikem rašelinišť, s využitím rašeliny, která se zde dříve těžila, a s místní faunou a flórou, která je pro Slatě unikátní. Dále jsou kolem chodníku rozmístěny tabulky se jmény konkrétních místních rostlin. Trasa končí u kouzelného Chalupského jezírka, které je se svojí rozlohou 1,3 hektarů největším rašelinovým jezerem v České republice.
Šumava je opravdu rozsáhlá a je zde pro nás stále co nového objevovat. Představená místa tvoří pouhý zlomek toho, co nám může Šumava nabídnout, a nalezneme zde spoustu zajímavých a unikátních míst, která v nás zanechají nezapomenutelné zážitky. Věříme, že se nám tímto krátkým dokumentem povedlo výstižně představit alespoň některá z nich a inspirovali jsme vás tak nejenom k navštívení těchto míst, ale i k vlastnímu objevování jedinečných krás Šumavy.